Takže berečkové, tady mám opět mýho pitbajka, což nebude prdel, protože když to jakože našlápnu, já zkusím dál. Když to našlápnu, tak to jakože nechce chytit. A úplně nevím proč, no. Takže počkejte, já vám to zkusím otočit, ten záběr nějak jinak. Protože víš jak, vy na to nevidíte. Vy na to nevidíte, hoši. A to je špatně. Takhle. Ono sice chčije, jo, ale víš jak, budeme pod kralikárnou. Tak, teď už to uvidíš perfektně. Takže borci, dám pryč stojan, já jdu ještě dál, jo. Ještě takhle, asi dobrý ne, už dobrý teď ale. Dáme pryč stojan a když to našlápnu, tak to jakože nejde, jo. Nebudu šahat na plyn, budu mít ruce tak a budu na ten plyn šahat. Budu na tu nožní páku prostě šlepat. Vidíte to, jo? To je špatný, bracho. Je v prdeli. Ale když dám plyn, jo, tak to hnedka chcípne. To je v prdeli. Takže borci, my musíme udělat takovou věc, což se říká tomu volnoběh. A do prdele takhle. Volnoběh musíme udělat, jo. Ještě hoši. Takže placatý šroubovák, ten tu někde byl. Já jsem ho tu viděl někde. Ty vole, jak jsem ho dal? Jo, já ho mám v kapsi, aha, dobrý. Prostě hlava Jerry, mere. Volnoběh, brácho, což je tady, jo. Tak to asi nebude vidět celá, jo, půjde volnoběh, jo. Takhle, trošku se s tím poštoluj, jo, neboj se toho. O půl otáčky jsme to dali doprava. A teď se uvidí, jo. Jestli to bude to samý, jau. A nebo už lepší, jo. Já si myslím, že tam furt něco je špatně. Tam je furt něco špatně, kámo. A já nevím co. Víš to? Nejde. Nejde, brácho. Ale když dám plyn, jakože ručně, tak už to skočí, ale nejde ještě. Víš to, on má tendenci prostě chcípat. To je v prdeli. Ale smrdí to slušně. Takže co my musíme udělat je to, že jakože nevíme, co uděláme. Nevíme, co uděláme, hoši. Protože víš jak, furt tu má tendenci, já vám to ukážu, co to dělá, jo. Já obrátím teď, nebo já to nechám takhle, brácho, jo, na ten karburátor, to nechám otočený, jo, a ten karbec. Sundám si mikrofon. A normálně ten mikrofon
zapnu normálně nikam sem, počkej. Já ho dám na... Já nechci, aby mě spát, jo. Takže já to dám asi sem. To přihátnu. Doufám, že jo. Tady je teď mikrofon, jo. Zde je mikrofon. A když já na to budu páku prostě šlapat dolů, budu chtít nastartovat bez toho, aniž bych prostě použil plyn, protože ten minibike, ten pitbike musí jít i bez přidání plynu, takže volnoběh. Volnoběh jsem přidal o půl otáčky, tak uvidíme. Ale on to dělá takovej divný zvuk, jo. To uvidíš, brácho, co to dělá. Já prostě nevím, proč se to děje, jo. Nebudu šát na plyn, jo, obě ruce mám tady, jo. Já se ale chytnu na prdele pitbajka. A tady to dělá prostě ten zvuk. Když pustím plyn, tak to chcípá. Tak to prostě chcípá, já si vezmu už ten mikrofon k sobě. Já si ho vezmu k sobě. Počkejte, já si ho připnu, jo. Já si ho připnu sem. Prostě to už chcípá. Takže my musíme upravit ještě ten volnoběh. Podle mýho, jo, teda. Podle mýho uděláme ještě ten volnoběh. Borci. To má furt tendenci chcípat. Takže jsme to udělali teď o půl otáčky další. Takže půl otáčka je. Pustili jsme si tam teď benzín, jo. A uvidíme teď, borci. Protože to mi hlava nebere, že to prostě nejde, jo. Tam je něco prostě špatně, vole. No takhle trošku. Tam je něco špatně, prostě, vole. A já nevím co. To je v prdeli. Že takhle. Jo. Musí to jít bez plynu, jo. A to úplně, no, když tak mám chcípák, kdyby se to rozhučilo jakože na mega hodně. Piči, vole. Ty vole. Kurva, tam je něco špatně, do prdele. Když dám plyn, tak to už půjde. Ty pičo. No, nejde, mere, ani s tím plynem, mere. Prdele. Ty vole, normálně nemrdne, mury. Hoši. Prdeli, nevím prostě, vole. Nevím. Tak ty vole. Já to obrátím, zkusím jí dát trošku. Takhle, jo. A zkusím to ještě jednou. A to úplně nevím, no. Protože už mi to... Sere, more.
Když pustím plyn, tak to zase chcípne, no tak ty vole. Tam je něco špatně s tou jehlou, nebo já už nevím čím. Já už fakt nevím. Tam je něco špatně s tou jehlou snad. A to by mohlo být špatně, ale. Což nebude prdel. Ach jo. Ty vole. Fakt ty vole. Ona když se zavřeje, tak ona maká, jo. A tohle. Zkusíme to udělat jednoduchou věc. Ubereme na volnoběhu. Necháme to šlapat na volnoběh a musíme u toho držet plyn. Jo. Takže o 2 otáčky na zpátek. Jo. A uvidíme. A takhle. Zkusím. Uvidíme, no. Zkusíme to dát na... Prostě nakopneme s pomocí plynu, necháme zařát, benzín tam jde, teď už, takhle taky a uvidíme, no, jestli to bude. Teď jsme si zapli benzín a zapli jsme si i ten sytič dolů, takže by to mohlo i. Já to většinou startuju bez sytiče a teď je to zapli, no. Tak uvidíme, co se bude dít. Pičo. No víš to? To dělá takovýhle divný zvuk. A já nevím proč. Proč to dělá, vole? To dělá tady u toho karbece, brácho. Tam je něco špatně, vole. A to těžce. To dělá tady ten karbec, brácho. To dělá karbec normálně. Prdelný, vole. Zkusíme to ještě jednou. Ty píčo, hoši. Ty vole, prdeli, normálně prdeli, vole. Já se ještě pohraju s tím volnoběhem. Není možný, ty vole. To není možný, vole. Že to prostě nejde. Ještě o otáčku na zpátek. To není možný, vole. Že to nejde do prdele. Čuva. Vole. Není možný. Víš to prostě nejde, vole. Já vypnu prostě plyn, dám jakoby od plynu ruku pryč a o to chcípne. No tak, co je to za karmu? Nebo já už nevím, jak to mám říct. Víš to, prostě nechce. Ty píčo.
Víš to, nechce prostě, nechce. Nemá prostě snahu. Já nevím proč. Víš, co udělám? Já vypnu ten benzín. Vypnu sytič teď. A teď to zkusím. Nejde prostě i tak, že jo. To je v prdeli, vole. Nejde prostě, vole. Prostě nejde. A ono bych sem dal docela dost. Tak já to spíš utlumím, brácho. A uvidíme, no, co to bude dělat teď. Utlumil jsem volno bych vlastně o 3 otáčky na zpátek. Takže když to dáváte dopředu, tak otáčky přidáváte. A když to děláte opačně, tak ubíráte. Aspoň tak to dělám já, no. Tak uvidíme teď. Nejde, vole. Ty pičo. Hned jak cípá mrtka. Proč ale, kurva? Mršino. Proč ale, kurva, chcípá? Vypnu benzín. Vypnu si volnoběh, dám nahoru. Proč to chcípá, svině? Nevíš prostě, že jo? Proč to chcípá, vole? Nevíš, proč to chcípá. Proč mi to chcípá, nevím, do prdele. Bordel. Nevíš, proč to chcípá. Je v prdeli. Ale je pravda, že ty krávo. Pičo, ten benzín mě, kámo, stříká až, kámo, ven, hochu. Tam bude asi hodně bohatá směs. Ty krávo. Prdeli, no. Ach jo. Nejde. Jako jde, ale víš jak. A nic. Musíme se v tom opět poštudovat. Prdeli, vole.